je tady opět oblíbené období, kdy sluníčko hřeje a svítí a my se odíváme čím dál spořeji. Ovšem pohled na pozemně vybledlou kůži mnoho lidí vyděsí a chtějí s tím něco dělat. Někteří v předstihu naběhnou do solárií, jiní se pečlivě sluní, třeba na balkóně. Mnoho z nás chce mít co nejrychleji snědou kůži, aniž bychom přemýšleli nad tím, jak moc je to nebezpečné. Já si myslím, že to není pro mě škodlivý a nepotřebuju to. A spálila ses někdy? No, spálila jsem se asi, když jsem byla jenom malá. Já prakticky ochranné krémy nepoužívám, protože si myslím, že mám natolik dobrý pigment, že nemusím žádný krémy používat. Často používaný argument, ovšem názor dermatoložky je odlišný. Ochranné krémy by se používat měly, a to u jakéhokoliv fototypu. Samozřejmě dispozice světlého fototypu k tvorbě různých druhů nádorů je vyšší, než, protože mají tu ochranu menší než u vyššího fototypu, ale nicméně v každém případě i nejvyšší fototyp jako černošský může mít melanom. Štíhlá, vytrénovaná postava se dá docílit pravidelným cvičením a aby byl vzhled úplně dokonalý, je potřeba podle mnohých dosáhnout také bronzového nádechu kůže. Mnohá fitness centra už k tomu mají i vlastní solária. Takže opalování rozhodně doporučujem vlastně všem sportovcům. Tam ta krása celková už rozhodně nemůže být vlastně jenom o tom, že někde natvrdujeme trošku tělo, ale pak chodíme prostě s bílou kůží někde po venku. Já jsem čekal s tím, že jak začne to léto, lidi se začnou opalovat, že třeba bude toho míň, ale ty lidi pořád na ty soláry chodí celkem dost. Takže že by se zmenšil počet klientů, nemůžeme říct. Co na to ovšem odborníci? Je opravdu opálená kůže důkaz toho, že je člověk zdravý, jak to na první pohled vypadá? Protože jsem dermatolog, tak my solária obecně moc nemáme rádi. Zvýšená míra UV záření disponuje k tomu, že ta kůže je náchylná na tvorbu nádorů a různých prekancerů. To znamená, to jsou vlastně jakoby projevy, ze kterých se pak tvoří nádory. A je to jedno z nejčastějších vlastně takových faktorů, při kterém vznikají melanomy. To jsou takové ty nejhorší nádory na kůži. Podle odborníků není rozhodně vhodné kombinovat opalování v soláriu s opalováním na přímém slunci. Hromadí se tak negativní vlivy UV záření. Opalování soláriu je stejně nebezpečné jako opalování na sluníčku. Tam jde o to, že za prvé, kolikrát se třeba za život spálí, to se říkalo dříve, že to je prostě taková, jakoby tam to disponuje k tomu, aby ta kůže byla taková, že můžou tam vzniknout tyto projevy, ale také to, kolik si vlastně toho záření za celý ten život nazbíral, protože to se všechno vlastně jakoby sumuje v té kůži, takže tam to je i kolikrát se opaluje, takže určitě takové to pravidelné opalování v soláriích tedy ne. Pokud si tedy nechceme zahrávat, ale stejně toužíme po krásně opálené pokožce, existuje nějaká možnost? Jednu z nich navrhuje filmová maskérka Lea Dušáková. Tak myslím si, že samoopalovací přípravky jsou jedinou a nejlepším prostě východiskem pro tohleto. Že i když prostě s tím lidi mají špatnou zkušenost, tak správným postupem jde docílit pěkného přirozeného opálení, když člověk ví jak.